den, Dášo, já vás zdravím. My jsme dneska na charitativním bazárku pro pejsky. Ano. Jak vás to napadlo, tenhle ten projekt podpořit? Mě oslovila Iva Hitnerová, protože ví, že jsem pejskařka. Já vždycky o sobě s humorem říkám, že jsem taky pes. A protože pejsky opravdu miluju od jakživa. A oslovila mě, jestli bych je nechtěla podpořit, a já jsem vzala nějaké věci, které jsem měla doma nepotřebný, a přinesla jsem je sem. Ještě jsme i něco koupili pro maminku vnuček, jsem tady s vnučkama, a pro tatínka a pro nějaký mlsoty pro pejsky. Tak to je krásný. A vy jste teda milovnice pejsku, prozraďte nám, co máte doma za pejska. Já mám boxera. To už je asi čtvrtý, je to, ano, nebo pátý boxer. A holky mají bostonského teriérka, kterýho občas hlídám společně, když babičkuju. Já jsem velká milovnice takových spláclých drštiček, takže moc vám děkuju, že jste si na nás našla chviličku, a hlavně, děkuju, že jste podpořila takovejhle šlechetný projekt. Je to a přejeme vám hodně i vašim pejskům zdraví. To je nejdůležitější. Ty raný pejsky, to je teda šílený, abych to trestala. Teda nemilosrdně ty lidi, opravdu. A uvažovala jste třeba někdy o adopci pejska? Ne, protože já pořád mám nějakýho, takže oni by se asi nesnesli. A taky nemám tolik času, když někam odjíždím, tak už tak nevím, kam dám boxerka, tak ho má moje asistentka, která se už tam zvykla. A už je ta. Tak jo, a je krásný, že aspoň takhle jste podpořila tenhle ten projekt. A já věřím, že to pejskům pomůže a že třeba i se to zvýší, to podvědomí té adopce. Určitě. A nějaký najde i třeba díky tomuhle domov. Určitě, děkuji. Tak jo, mějte moc, se krásně a děkujeme. A všichni, kdo mají rádi pejsky, zdravím. Naschledanou.